Zaku, je před námi zápas s Pražskou Slaví. Co od tohoto soupeře čekáš? Vím o Slávii, že hrála velice dobře při našem prvním vzájemném utkání. Věřím ale, že budeme silnější a vyhrajeme. Co se aktuálně snažíte na trénincích nejvíce zlepšovat? Pracujeme na hodně herních systémech. Soustředíme se na hru v našem pásmu a rychlý přechod dopředu, ze kterého mohou pramenit breakové situace a skvělé gólové příležitosti. Ty jsi strávil Vánoce v Americe. Co jsi během vánočního volna nejvíce užil? Byl jsem hlavně rád, že jsem mohl mluvit zase rodným jazykem. Užil jsem si trávení času s lidmi, které jsem dlouho neviděl, a bylo celkově fajn, že jsem s nimi mohl být. Také se povedlo, že jsem se zpátky vrátil i se svou ženou a pejskem. Ano, fanoušci možná nevěděli, že tvá žena tady s tebou být nemohla, a to kvůli covidovým opatřením. Kde byl problém a jak jsi rád, že jste už tady spolu? Dostat se sem společně byl opravdu velký boj. Museli jsme mít PCR covid test 72 hodin po příjezdu z Amsterdamu. Ono bylo ale i těžké dostat se do mého rodného města. Ve třech dnech jsem na cestě do USA podstoupil 3 testy na covid. Na letišti v Seattlu jsem musel strávit noc a spal jsem na letišti. Pak jsem ale slyšel mého pejska. Dostal jsem se za rodinou a bylo skvělé být zase u své rodiny. Vím, že jste po příletu do Česka společně vyrazili do Prahy. Co jste tady ještě stihli dělat? Ano, byli jsme už v Praze několikrát. Velice jsme si to tam oblíbili. Rádi bychom se do budoucna podívali na nějaké vinice. Snad se také vše postupně otevře, takže něco stihneme snad i zažít. Rádi bychom se projeli jen tak krajinou, navštívili hrady a zámky. Milujeme cestování, takže ty plány by bylo úchvatné brzy naplnit.